Děkuji. Prosím vás, já jsem si ten příspěvek připravil jednak na zopakování základních faktů o jaderných zbraních, o základních smlouvách, které se vztahují k jaderným zbraním, a především bych se chtěl soustředit na současné bezpečnostní výzvy, které existují v této oblasti. Vynechám, co jsem měl připraveno, tu část, která se vztahovala k té smlouvě o zákazu jaderných zbraní. Už jsme viděli ten film a večer ještě uvidíme rozšířenou verzi, takže to bychom si potom mohli nechat na tu besedu po skončení promítání toho filmu. Ale rád bych se pak zaměřil na tu smlouvu o nešíření jaderných zbraní, porovnat se smlouvou o zákazu jaderných zbraní. Řekli bychom si něco o smlouvě všeobecně zakazující jaderné zkoušky, a pak to jsou ty mezinárodní smlouvy a především kontrolně zbrojní smlouvy, jaká je v nich teďka ta tristní situace po tom, co současná Trumpova administrativa jak odstupuje od těchto smluv. Takže jenom tady máme tu základní charakteristiku jaderných zbraní. To já myslím, že všichni z vás znáte. Jedeme dál. Tady jsou některá základní fakta. Je třeba si uvědomit, že v době vrcholu studené války v těch 80. letech bylo ve světě asi 70 tisíc jaderných zbraní. Nyní je podle SIPRI, což je Stockholmský mezinárodní ústav pro výzkum otázek míru, jich je existuje asi 13 870. Je to přibližný počet, pochopitelně, protože se jedná i o utajované údaje. Ale důležité je si uvědomit, že i když existuje tento menší počet, tak ty jaderné zbraně a jejich nosiče se neustále modernizují. A na tom pracuje všech těch 9 jaderných zemí. Takže to představuje tu jadernou hrozbu. Mluvili jsme o humanitárních aspektech použití jaderných zbraní v souvislosti s promítnutím té krátké ukázky, takže to také pominu. Ale chtěl bych tady zdůraznit jednu věc, že všech 9 jaderných mocností obhajuje držení těchto jaderných zbraní koncepcí jaderného odstrašování. A jsou 3 základní podmínky pro tu činnost jaderného odstrašení. Jednak je to schopnost splnit odstrašující hrozbu, dál její věrohodnost a srozumitelné předání sdělení o odvetě tomu vyzývateli. A právě ta koncepce jaderného odstrašování, na ní je také založena strategie Severoatlantické aliance, a to vysvětluje i postavení jednotlivých členských aliančních zemí, ale také zemí, které jsou v rámci rozšířeného jaderného odstrašení, jako je třeba Japonsko, Jižní Korea a tak dále, pro které například Spojené státy poskytují takzvaný jaderný ochranný deštník. Tak tyto země všechny, to je zhruba kolem 50 zemí, to znamená 9 jaderných zemí a alianční a partnerské země, tak ty právě nepodpořili a bojkotovali sjednávání té smlouvy o zákazu jaderných zbraní a také to konečné hlasování bojkotovali. Takže máme smlouvu o nešíření jaderných zbraní. V letošním roce na přelomu dubna a května se uskuteční 10. hodnotící konference, to znamená, ty jsou v 5letých intervalech, kde se hodnotí dosažení pokroku a připraví se vlastně předběžný plán dalších aktivit na další 5letí. Ale víme, že v roce 2015 ta hodnotící konference skončila neúspěchem, a sice proto, že nebyla schválena závěrečná zpráva. Konkrétně její ustanovení vztahující se
k vytvoření zóny bezjaderných zbraní a dalších zbraní hromadného ničení na Blízkém východě. To nebylo přijatelné, to znění, pro Spojené státy, Kanadu a Velkou Británii. A protože smlouva o ty hodnotící konference pracuje na základě konsensu, stačí zamítnutí jedné země a zkrátka závěrečná zpráva se nepřijímá a konference skončí neúspěchem. Chtěl bych v této souvislosti připomenout, že v listopadu minulého roku se konala v OSN v New Yorku velmi důležitá konference o vytvoření zóny právě bez jaderných zbraní a dalších zbraní hromadného ničení na Blízkém východě. A této konference se zúčastnily všechny blízkovýchodní země s výjimkou Izraele a jako pozorovatelská země se nezúčastnily Spojené státy. Přitom Francie, Čína, Velká Británie a Rusko se této konference zúčastnili. Tím byl nastartován proces, protože koncem tohoto roku se opět uskuteční další konference, kde se bude jednat o dalším pokračování v nastoupeném kurzu. Pochopitelně, když se toho nezúčastní Izrael jako blízkovýchodní země, tak to je velká škoda a bude proto existovat diplomatické úsilí, diplomatický tlak, jak na Spojené státy, tak na Izrael, aby se té letošní konference tyto země zúčastnily. Protože vytvoření blízkovýchodní zóny je velmi důležité, protože to je hlavní krizová světová oblast. Kromě pochopitelně také Jižní Asie, znamená indicko-pákistánské problémy, obě země vlastní jaderné zbraně a také problematika Korejského poloostrova. Ale na Blízkém východě existuje nebezpečí šíření jaderných zbraní, zbraně hromadného ničení už tam byly použity, jednak v době iránské války v roce 1980-88, kdy Irák použil chemické zbraně proti Iránu. Režim Saddáma Husajna použil chemické zbraně proti Kurdům a tak dále. Většina blízkovýchodních zemí také má nějakou formu výzkumu těchto zbraní hromadného ničení. S tou smlouvou o nešíření jaderných zbraní souvisí sjednání smlouvy o všeobecném zákazu jaderných zkoušek. Je to velmi důležitá smlouva, ale bohužel nestoupila dosud v platnost. Její podpis byl zahájen v roce 1996. Prvním státníkem, který podepsal, byl americký prezident Bill Clinton, protože tehdejší demokratická administrativa velmi usilovala o sjednání této smlouvy. Ta se sjednávala nejdříve na konferenci o zbrojení v Ženevě, ale opět na konferenci o zbrojení v Ženevě, kde existuje 65 členských zemí, platí zásada konsensu. Takže tam projednávání a schválení této smlouvy blokovala Indie a proto Austrálie, a teď mám dojem, že s pomocí Nového Zélandu, přenesli tuto problematiku na valné shromáždění OSN, kde existuje většinové hlasování. A tam tato smlouva byla schválena. Pro vstup smlouvy v platnost chybí 8 ratifikací ze stálých členů Rady bezpečnosti, to jsou Spojené státy a Čína. A z dalších zemí, to znamená těch 6, to jsou Indie, Pákistán, Severní Korea, Izrael, Irán a Egypt. Irán a Egypt jsou nejaderné země, ale reagují tím na vlastnictví
jaderných zbraní Izraelem. Proto Írán a Izrael a tyto dvě země také byly hnací silou zahájení konference o vytvoření zóny bez všech zbraní hromadného ničení na Blízkém východě. S touto smlouvou byl vytvořen a jejíž funkční monitorovací systém, tady vidíte přehled, že po celém světě je zhruba 321 monitorovacích stanic, hydroakustické, infrazvukové, radionuklidové. Existuje 16 radionuklidových laboratoří a ve Vídni je centrum, kde se všechny ty údaje z těchto stanic přicházejí ty údaje. Chtěl bych ještě jenom zdůraznit, že tento monitorovací systém nemá využití pouze vojenský, ale je využíván i pro civilní účely, například pro předcházení vln tsunami. V souvislosti s uzavřením smlouvy o nešíření jaderných zbraní byly vytvořeny podmínky pro vytváření bezjaderných zón. Ty se vytvářejí jak v neobydlených prostorech, což je například smlouva o Antarktidě, smlouva o vesmíru a nebeských tělesech, o volném moři, ale především v obydlených prostorách existují smlouvy o zákazu jaderných zbraní například v Latinské Americe, v Karibské oblasti, dále v Africe, z posledních je to, středoazijské země uzavřely tuto bezjadernou zónu a existují jednotlivé země, které uzavírají vyhlašují bezjadernou zónu a to je Nový Zéland a Mongolsko. A s tím souvisí, jak jsem říkal, i úsilí o vytvoření bezjaderné zóny na Blízkém východě a v dalších krizových oblastech. Vůbec ideální by bylo, aby byla vytvořena bezjaderná zóna ve střední Evropě, ale to je v oblasti iluzí zatím. Tady máme zobrazené bezjaderné zóny, jenom tak, abyste si udělali představu. A nyní bych opomenul tuto smlouvu. Tady máme přímo účastnici jednání pracovní skupiny o sjednání smlouvy, Janu Jedličkou, jestli by nám k tomu chtěla něco případně říct. Ale když tak potom večer asi po promítání toho filmu. Takže existují odpůrci a stoupenci této smlouvy. Hlavním argumentem odpůrců této smlouvy je to, že tato smlouva nepovede k likvidaci jediné jaderné země, dokud se nestanou členskými státy této smlouvy jaderné země. Což je pravda, je to dlouhodobý proces, ale také hovořil se o tom i ve filmu, bude existovat tlak jako ze spoda pomocí parlamentářů na vlády a tak dále. Takže uvidíme, jak se to bude dál ta situace vyvíjet. Základní odlišnosti smlouvy o zákazu jaderných zbraní a smlouvy o nešíření, takže ta základní odlišnost je v tom, že smlouva o zákazu je jednoznačně odzbrojovací, zatímco smlouva o nešíření jaderných zbraní je založena na tzv. Třech pilířích, což je mírové využívání jaderné energie, nešíření jaderných zbraní a jaderné ozbrojení, jenže to jaderné ozbrojení spočívá pouze na tom, článku vágního charakteru, článku číslo 6, kde se nestanoví žádný časový harmonogram pro jaderné země, aby ozbrojili a tak dále.
Tady myslím, že je důležité, abychom pochopili stanovisko vlastně České republiky k té problematice sjednání této smlouvy a proč se nezúčastnila sjednávání, ale podobně jako ostatní členské země, například Španělsko, jak tady bylo řečeno kolegou. Severoatlantická aliance podle strategie z roku 2010 je založena, je to obranný systém založený na odstrašování pomocí jaderných zbraní a konvenčních sil. A ty články, které jednají o této problematice, jsou 17, číslo 17, 18 a 19 této strategie, kde se mimo jiné hovoří, že dokud budou existovat jaderné zbraně, tak Severoatlantická aliance zůstane jadernou aliancí. Jinak Severoatlantická aliance, podobně jako všechny jaderné země, alianční země a partnerské, podporují obecně jaderné odzbrojení. Ale hlavní problém je v tom, jakou rychlostí se má k tomu dojít. Těch zhruba 50 zemí, které bojkotovaly to sjednání smlouvy, se domnívají, že nejsnazší cestou je ta cesta postupných kroků. Step by step approach. Zatímco ostatní nejaderné země a stoupenci té smlouvy o zákazu jaderných zbraní, tak prosazují rychlejší přístup, protože zdůrazňují především humanitární aspekty použití těchto zbraní a dokud tyto zbraně budou existovat, bude existovat i nebezpečí jejich použití. V tom filmu jsme viděli i důraz kladený na možnost kyberútoků proti velícím a kontrolním stanovištím jaderných zbraní, technické problémy, které můžou vyvolat toto nebezpečí, lidské selhání a historie zná řadu příkladů, kdy opravdu to lidstvo bylo na hraně vypuknutí globálního konfliktu. A tady bych chtěl připomenout některá základní fakta o vývoji v kontrolně zbrojním smluvním procesu mezi hlavními dvěma jadernými mocnostmi, Spojenými státy a Ruskou federací, jak jsme si řekli, které vlastně zhruba 90% všech jaderných zemí. Takže od roku 2001, kdy republikánská Bushova administrativa odstoupila od smlouvy o omezení protiraketové obrany, známé pod zkratkou ABM, Anti-Ballistic Missile Treaty, tak existuje další trend, kdy současná administrativa amerického prezidenta Trumpa opět odstupuje od některých smluv, odstoupila od té smlouvy o zákazu řízených střel středního a kratšího doletu, to znamená doletu od 500 km do 5500 km, známé pod zkratkou INF, Intermediate Internuclear Forces, s odůvodněním ruského porušování této smlouvy. Ruská strana argumentuje, že také americká strana odstupuje. Výsledkem bylo to, že v srpnu, začátkem srpna loňského roku, nejdříve Spojené státy a následně Ruská federace od této smlouvy odstoupily. Riziko je v tom, že obě země mají již tento druh jaderných zbraní, kratšího středního doletu, ale mají je na leteckých a lodních nosičích, na ponorkách třeba. Ale připravuje se a už se rozmisťují, nebo je
existuje zatím snaha, že možná někdy v budoucnosti by se i tyto zbraně, které by byly na pozemních nosičích, mohly rozmístit v některém regionu. Existuje hrozba, že by k tomu mohlo dojít v evropském regionu s použitím tzv. Nízkovýbušných jaderných zbraní, znamená o výbušnosti několika kilotun. Připomínám, že jaderná zbraň svržená na Hirošimu měla 16 kilotun a dvě jaderné zbraně svržené na Hirošimu a Nagasaki měly za následek 200 tisíc obětí. Další, kontrolně zbrojní smlouvou, která je v riziku, jestli bude prodloužena nebo ne, je smlouva New Start, omezující strategické zbraně obou zemí. A ta vyprší v únoru roku 2021 a mohla by být podle smluvního ustanovení by mohla být prodloužena o 5 let, což by umožnilo oběma zemím, případně s účastí dalších jaderných zemí, sjednat další kontrolně zbrojní smlouvy. Ale ochotu k prodloužení této smlouvy zatím vyjádřilo pouze Rusko, zatímco Spojené státy dosud váhají. Tak to jsou hlavní bezpečnostní výzvy, které stojí před mezinárodním společenstvím a také se bude určitě o nich jednat na nadcházející hodnotící konference smlouvy o nešíření jaderných zbraní. Tady bych si dovolil epilog, na kterém se shodli vlastně de facto prezident Ronald Reagan s Michailem Gorbačovem před sjednáním té smlouvy o omezení řízených střel středního a kratšího doletu. Děkuji za pozornost.